What's up? Jdeme vyzvednout káry. A hned z první. Přesně takhle to je v životě, vždycky je nějaká cesta, jak uspokojit. Čau. Pozdrav do vlogisu, ty vole, Honzík. Nazdárek. Ty vole, co? Stříháme taky vlogisek. Jo? Hmm. A Honzík taky teď je youtuber týda. Youtuber týda. Ahoj. Ahoj. To tam nebudem ukazovat. Leteckou cigaretu teda paní. Ty jsi blbec. Dobré ráno. A zdravím vás u dalšího videa. Já jsem úplně zmrzlej. Je 7.45 a jedeme si vyzvednout auto. Ale ještě vám neřeknu jaký. Haha. Ranní ptáče dál doskáče. No a protože máme hned busy ráno, tak jsme skočili do blbého metra. A vlastně jsme nepřestoupili na žlutý a rovnou jsme skočili do zeleného. Ale my potřebujeme na Nové Butovice na žluté, takže... A teď nám odjeli ten druhý. Jo, pardon. Proto nejezdím metrem, protože to je stressful. Sakra. No jo, BMWčko mi půjčuje M2, tu nejnovější, širokou, krásnou, rychlou a mršnou a máme s ní nějaký plány, ale to uvidíte nejspíš až v dalším videu. Dneska si ji užijeme a zítra v pátek, což v dalším videu, budeme lítat někde s tím. Budeme doslova lítat. Těším se na dalších pár dnů. Bude to fakt super, budeme tvořit super content. Čau. What's up? Jdeme vyzvednout káry. Skoro náhod tady přiběhl David z M2 tam ze zádu někde. A jsi taky pro auto, viď? Jdu si taky pro M4 a nejvíc je, že my si to máme vyzvednout v průběhu dne. Otevřeli před 20 minutami, máme už tady. Ne, asi 8 ráno. Každá minuta strávená s půjčeným autem, dobrým a ještě v M-ku. Přesně, se počítá. No a hlavně se s Davidem uvidíme v pátek, což v dalším videu, jak jsem říkal, bereme tady tyhle ty M-ka někam políta. Jo. Takže se těším. Jedeme do mýho města, do Mostu. Jo. Top. Dvě koloběžky v M-ku. A podáme cold start. No, tady tohle je King Rail, co jsem dal ve svém Welcome to Etik. Právě teď vám bude hrát klip. Miluju rána, když máš pod ty vole palcem dobrých tyva 400 koní nebo kolik tohle to má. Pořádnej Batmobil. Já jsem taky dneska v černém, jsme Batmani. A teď se jdu zničit na trénink. Goata. Narovnat tělo, abych byl bestie a mohl padat víc a víc. A nic se mi nestalo. Děkuju, pane. No nic, jdeme se zničit na trénink, abych začal den jako pořádný frajer. Tak jo, já jsem na tréninku Goaty, tady s Patrikem, s mým trenérem a ten vám řekne, proč Goatu děláme a proč byste ji měli dělat vy.
Čau, mé jméno je Patrik, jsem coach MIT a děláme Goatu, protože Richard je atlet. Atlet hodně padá na zem a potřebuje padat v nějakých bezpečných tvarech, aby se mu to tělo samo nezranilo. A takovéhle tvary tady jsou, protože jsme člověk, člověk jako jeden druh a všichni se máme hýbat stejně. A to tady vlastně děláme. Zlepšujeme Richardův pohyb, aby se hýbal tak, jak by se člověk měl hýbat, byl odolný ve svém sportu a ještě lepší než je teď. Přesně tak. Přesně tak. Takže jdeme na to. Jdeme se zničit. Máme za sebou libovej trénink a můžeme se vydat do skateparku rovnou. Tam přijede i Vincent, kterýho jste viděli z amerických vlogů, když jsem tam byl s Davidem. Ten má totiž taky M2, tuhle stejnou, taky černou. Tak dáme nějaký libový záběry dohromady a potočíme triky ve skateparku. Tak jo, jdeme si zajezdit na bábu. Nemáme Ivana koloběžku, dokonce dvě koloběžky dáme do M2, chápete to? Prostě bomba kára. Co víc potřebuješ? Tak jo, Ivan, můj filmer, mi kolnul, abych dal tři šede. Rock drop, rock drop, rock drop. Tak to zkusíme, uděláme mu radost. Wow, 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 to je celkem technická záležitost. To bude těžký z té 3-6. To nebude tak lehký, brácho, ale dám tomu ještě pár. Nepůjde, no já nevím no, nebo půjdu tudy a dám o jeden míň a do 108 jde, jo. Nebo tady to jak nakombím prostě. Hned z první. Přesně takhle to je v životě, vždycky je nějaká cesta, jak uspokojit. Hlavně tohle to je 10x těžší než s tou 108. No, čumím, že jsem to bodil rovně. Topovka. Jedeme pryč, jdeme si dát kávičku, potkat se s Honzíkem a s Vincentem. What's up, my friend? Čau, já tě vidím. No, no, minule v Americe, ne? Ne, asi. My jsme s Vincentem spolu byli naposled v Americe a on od té doby tam byl ještě jednou. No. A já,
A ty taky, jo? Já jsem tam byl ještě jednou, vrátil jsem se domů a Vincent tam odletěl s Davidem. No. A se vidíme zase v Praze? Jo no, a máme dneska oba dva M2-ky. Tak let's get it. Hell yeah. No jasný, pojď. Čau, mějte se. Ahoj. Tak jo, jdeme prohnat M2-ky. Dá jako dlnu. Potřebuji jaký něco takového, no. Prostě, ty vole, nevím, co to je, ale už mě to nebaví. A jezdím se M2-kou. Kámo, já tohle dám. Se budu točit a dám dropin do toho. Jednou. Fakt, jednou tohle dám. Normálně caveman a drop-in a pak nevím, co budu dělat, jak tam jsou všude ty raily a tak. Z metra do M2-ky, ale jsme v Praze, takže stojíme a nemůžeme si ani užít, jak to auto libově jezdí. Každopádně Honza nemá skejta, kecal nám, takže Stalin nedáme, takže rovnou jedeme pro moji přítelkyni Vivien a dáme si s ní jídlo. Tady máme princeznu. Ahojte. Počkej, ne, já to chci odfotit. Ty se nechápe, víš. Se tady musí odfotit, jak jí tady kabelka mečuje s libovýma sedačkama. Frárka přijde a hned se chce odfotit, ne? Ty se nechápe, že jsem žena. Ona je žena, no. Ahoj. Ahoj. Jedeme jezdit. Jak to máš ráda? Jdeme najíst ještě, no. Jdeme papat. Vivienka má hlad, přesně tak. Ríšánek taky, my už máme otočeno dost. Potrénováno. Vyzvednutá M2-ka. Už si zasloužím papat. Vyzvednutá Vivienka. Přesně tak. Která upratovala celý den. Celý se porezala. Jo, no, přišla jsem domů, voní to tam. Fakt super. Jo. Neutrál. Vyzeráš hrozně. Já vidím, blbě. Ok. Jdeme se napapat konečně po celém dnu. Ty jsi něco extra, Vivien, že máš jídlo dopředu? Já mám zmenička. Přesně tak, Vivien si dala zmenička, takže dostala hned a my jsme se s Ivanem objednali veganský burger, mají tady fakt špicovej, už jste ho asi viděli, jestli na tenhle kanál koukáte delší dobu. Miluju ho tady a dlouho jsem tady nebyl, takže se těším. Dobrou chuť. Tak je to tady bylinková nebo nějaká sojonéza. Jo. Velmi dobrý. A burger nabité jako vždycky. A ještě mi do toho jde sluníčko, bomba. Milujem veganský život. Milujem teba. Napsat tu hranu. Vivien slézala z toho stolu a on je úplně na a spadla. Ty vole. Ty vole. Baby. Naštěstí jdeme vyzvednout Davida Šenkýře s dirtskutem a půjdeme do lesa, takže nevadí, že si špinama. Budeme v lese. Máš malinký bolíno, bolí. Bože, mě nemůžeme dělat chud. Včera zub, ty kokos, dneska se porežujem. Přesně tak, Vivien trhali včera zub a ještě jí to museli šít. Bolinko. Máme tady Davida, jenom musíme počkat, až se nám to odsune. Čau. Zase jsem dostal pokutu, vole, ve vlaku, víš co, jakož já mám ISIC, vole, a mám prostě, víš co, bráchůvka, tak to hnedka poznal týpek, vole, a zase kámo 400, víš, jízdenka 16 koruna, no, takže 400, vole, 30 za to, že máte, vole, neplatný ISIC, vole. Pohodička, no, jsme kompletní, máme Davídka, mám s kým lítat a máme dirtskuty taky. To znamená, že jdeme na hlínu, kákat pořádný skoky v lajnách. Těším se na to, protože mě to hrozně chytlo. Dirtskutering bude asi nový Richard Zelenka.
OK, jsme na spotě, jsme v Hodkovičkách, jsou tady dirty, tři liney a jsou fakt dobrý. Byl jsem tady včera s Willibaldem, ale netočil jsem, tak jsem se sem musel vrátit dneska, abych vám to natočil. A vzal jsem si i Davida, takže budeme dva. Takže já bych vám chtěla ukázat, co všechno můžeš nosit v ženské bundě, jo? Co si typuješ, kolko věcí dokopy budeme v těch vlačkoch? Klíče, mobil, peněženka. No, dobré. Cukriky. Jedna. Voňavka. Dva. Kefa. Tři. Kluče od auta. Čtyři. Takže to je pravá strana, jdeme na levou stranu. Řešíš, co máš v kapsách? Ano. Telefon, velmi důležitá věc, toto nebudem ukazovat. Leteckou cigaretu teda paní. Ceruzka na pery 1, ceruzka na pery 2 a posledná věc, Dior lesk. Nice. Ta-ta-ta. Každopádně já tady s Davidem mezi tím lítám, bormapujem se a bereme GoPro, protože nám začíná nějak pršet a nerad bych, kdyby jsme vám nic tady nenatočili, takže dáme Davidovi GoPro, pojede za mnou, pak se zase vyměníme a začneme natáčet, jak to tady nalítáváme. Let's go, dáme si první lineu tady s Davidem za mnou. Mega, už nám začíná pršet, ale vůbec nám to nevadí. Hell yes, David to proskákal celý za mnou poprvý. Takže dáme ještě jedničku a pak se vyměníme a natočíme Davida. Padly všechny ty vole. Snad to teďka trefím tu lineu, když nejdeš přede mnou výšku. No uvidíme, Dave. Budeš muset, tak pojď. Tu on to rozjel. Ty vole, za ním se práší. Co ti zaprvili? Já jsem byl úplně za tebou. Už jsme s Davidem naskákali skoro všechno, až na tu poslední lineu, která se skládá z tohohle Big Macu a cheeseburgera. Ne, jsou to dva velký skoky. Tady tenhle ten má dobrých 6 metrů, ale vyletíš fakt vysoko a ten další je taky dlouhej. Já to Davidovi ukážu a pak to dáme v trainu. Dostala jsem do ruky GoPro a mám natočit teda svého manžela. Takže tak. To zahodil? David to zahodil! David to zahodil! Tohle už jsou velký magoři. Už jdu. Jsem tam nepropumpoval dobře jeden jump a jsem se posral. Tak jsem znova ještě. Tam ten jeden skok, jak jsem to už měl rozgásený nahoře, tak vole, jsem to skočil na hovno a přišlo mi, že už to nenaberu za to rychle. Nevadí, do třetice všeho dobrého, ale už nám hodně prší, normálně do očí jsem dostával bom bom bom. Do třetice všeho dobrého, David skáče velkou lineu a já pojedu za ním. To on mi dobře uletěl. Fuj, to byl hnus vidět koloběžku před sebou ve vzduchu na druhém skoku.
Díky, David. Jsem jí házal dolů, jsem to neházal do dopadu. Ano. Let's go, mistr. První už tam byl, druhý je na cestě. Můžeme jet? No. Yes, bo, teď jsem to proletěl nejvíc. Yes. Aha, ze mě bude Dirt King. Jede Dave, jede Dave. Yes sir, lítáme jak hovada, ale už hodně prší. Mám mokrý grip tape a... Mega! Dal jsi tu trojku? Jo. Ty jsi úžasná lásko, víš to? Tak jak to má. This goes to BCN. Yes. David chce tady ukázat svoje street geny. Na téhle kládě dá railride. To jsi blazen, pojď si, pojď si. Přírodní šredění to. Tak jo. To odrazím tam a dám to propr celou kládu. Tak čumte. Kámo, já jsem tam dopad a takhle mi ujel jenom. A málem jsem se zavl. Normálně ten grip tape není dobrý, když je trošku mokro. V tomhle je normální lepší. I love it. David měl nějaký struggle s gumou, naštěstí to dopumpoval teď zle a dojel to za mnou. Jako když si to fakt nafoukneš, tak ti to jede úplně krásně. No, musíš to přebombit. Chtěl bych dát backflip, ale nemám dneska nějak rychlost. Ještě zkusím. Tenhle ten kicker kope hrozně do výšky, takže když dám backflip, tak letím hrozně do výšky a ne do dálky a hraním. Nemám rychlost, nemůžu dejchat, jak to tam pumpuju o 106, ale teď to dám čistý backflip. Oh! Yes! Zjistil jsem, že mi taky utíká přední. Budu muset taky vyměnit přední. Ale dal jsem to. Nabombil jsem tam posledních, ty vole, bababam, pumpičkou. Milion barů. A dal jsem to. Backflip přes Mega Big. Díky moc Hodkovičky. Tohle to byla Mega Session v Hodkovičkách. A celkově můj den. Je 6 hodin večer. Já už jsem KO. Půjdu domů. Vykoupat se, počilovat, dát si protahováníčko a zítra brzo ráno začínáme další vlog, u kterého se vidíme příště. Takže dej odběr na herohero.co/Richard Zelenka, může se stát jeden z mých na komunitě a vidíme se dál. See ya. Ještě díky moc za Dave'a, za triky z Afriky.
A mě nepoděkuje, klasický. Děkuji, Vivinka, že jsi natáčela. A jo, Vivien, taky něco vlastně, no, co jsi natočila jako? Natáčela na GoPro. Jo, na GoPro, pardon. Fisheye záběr na GoPro, shoutout Vivien. Díky moc, vidíme se, like, odběr a peace.